Radek Reichl a Danek Kozelský jsou fandové českého rekordmana Davida Bricknara. Jeho doménou je překonávání lidských hranic v oblasti rychlostních rekordů. Slovo dalo slovo a David Bricknar přijal od kluků pozvání. 13. května navštívil základní školu v Klimkovicích, aby zde na besedách se žáky 6. až 9. tříd představil sám sebe, své šílené kousky a své rekordy. Já si myslím, že jsem úplně obyčejný kluk, vím, že až takhle přestanu dělat rekordy, tak po mně možná neštěkne, jak se říká, ani pes, ale momentálně si to užívám. Jsou kamarádi, kteří mi různě pomáhají, jsou kamarádi, kteří mi fandí a dá se říct, že ten svět rekordů je taková fajn disciplína koníčku, která člověka posouvá trochu jinam a dává mu možnost se dotknout hranic a překročit lidské hranice. Od kdy se tomuto koníčku věnujete a co vás k němu přivedlo? Dá se říct, že od kamarádů z Hecu jsem se k tomu dostal v roce 2003, kdy vlastně po přípravách na rok 2004 jsme udělali první světový rekord. Jinak dá se říct, že je to odkoukané od kaskadérů z motorkařiny a podobně, kde jsem vlastně při motorkářské asi jsem se k tomu dostal a šlo to takovou klukovinou až na světovou úroveň. O jaké rekordy se pokoušíte? Tak ten hlavní je jízda za autem, pak jsou takové ty vedlejší jako jízda za motorkou, jízda vedle auta, jízda před autem, jízda před motorkou, ale je to nejen v těch okovaných botech nebo na těch železných lyžinách, ale je to i třeba v obyčejných teniskách bez úprav. David Bricknar, ostravský rodák, je držitelem i dvou světových rekordů, a to v jízdě za motorkou při 226 km v hodině a v jízdě za autem při 270 km v hodině. To byly ty nejtěžší. A jaký byl nejjednodušší rekord? Ten nejjednodušší rekord ten byl jízda na autě z boku, kdy jsem se držel sloupku vedle řidiče. K překonávání rekordů jsou nutné rychlé stroje, fyzická zdatnost, důkladná příprava, zkušenosti, rychlé reakce a pro větší bezpečí na míru šitá kombinéza a speciálně upravená obuv. Já vzdorné ocely a pak je ještě speciální ocel, co jsem míchal na zakázku. To je ta alchymie toho, že složení té ocely známe jenom při v republice, z toho jeden jsem já. Takže až se dorekorduje, teprve se prozradí, z čeho to je, ale samotná ta ocel se vyvíjela s inženýrem z Nový Huti dohromady asi 14 dnů, než jsme přišli na to, co do toho železa namíchat. Jinak vlastně ta speciální ocel, to je dole, tak ta během těch necelých 3 km de facto zmizí. Z 5 mm oceli je tam alobal a ten pár pro představu, kolik takový rekordování stojí, tak ten pár, který zničím během jedné jízdy, tak přijde na 5000 Kč. A z těch 900 stupňů, co jsou naměřitelné pode mnou na té dráze, tak já v té botě cítím asi 50 stupňů, to je jako byste si pustili do polupru do vany. A jaký jste to nejhorší úda? Nejhorší úda. Tak jak jsem viděl v té české televizi, když jsem tam hořel, tak jsem měl ten bukýř. Co se týče modřin, tak to nepočítám, protože to nejde se tomu ubránit a vždycky to k tomu patří. A modřina to já za úraz jakožto hasič nepočítám. A co se týče zlomenin, zatím žádná. Co se týče něčeho, co by mě vyřadilo z práce, taky žádná. Moje doména jsou rekordy, ale partneři potřebují, abych já byl někde vidět víc než jenom dvakrát za rok na rekordu, tak proto jezdím na různá vystoupení. A tam, když je hodně dobrý publikum, tak přidávám pár ve 100 km rychlosti. Takže jak šestáci usoudili, že tohle to není z jednoho pádu, tak tohle to přežilo přes 80 pádů. A umřelo to, nebo dostal jsem strach se v tom dál pohybovat, když jsme prodřeli při jedné akci v loňském roce v září tady u Zips, který má díru nedaleko od gumy od stranek, a to už jsem si říkal, že si to radši nehlásnu. Takže tu přilbu mám zaklapovací a nemám integrální, aby všichni viděli, že jsem připravený tím, že si zaklapnu přilbu. A když ještě zadělám skol, tak všichni vědí, že jsem připravený a může se jet. Protože tam existuje nějaká komunikace na dálku. A vlastně v tu chvíli start maršál nebo jako kluk, co řekne řidičovi, že může jet, tak mu řekne, že se může jet. Rozjíždíme se způsobem, že do 50 km rychlosti má řidič instrukci, pokud mě nevidí se válet na zemi, tak je všechno v pořádku a může přidávat. Takže první rychlostní stupeň se drží 9 sekund, dosáhne se rychlostní něco přes stovku, akcelerace celá trvá 23 sekund, kdy během 680 metrů dosáhneme rychlosti 270 km hodině. Pak je to další zbrždění, to nám trvá 1200 metrů po dobu přes 30 sekund, takže necelá minuta života.
Jaký rekord nyní připravujete? Momentálně se připravuju na projekt 333, kdy to je vlastně dosažení rychlosti víc jak 300 km v hodině v jízdě za autem. Kdy se o něj pokusíte? Tam je natestováno a na přípravách už jsme strávili spoustu času, to všechno je v pořádku. Teď se vlastně jedná s mošnovským letištěm, jestli nám povolí použít jejich runway, a pokud by se to nepodařilo v první půlce tohoto roku, tak bychom se potom vrátili zpátky k Mladé Boleslavi do Hoškovic, kde už jsem dvakrát získal titul rekordman roku. Na závěr mi nezbývá, než Davidu Bricknarovi popřát štěstí, aby se mu projekt 333 vydařil a na jeho konto přibyl nový světový rekord.